a se Šimonem budeme hrát Brawl Stars. Takže jdem na to. Pozdrav do videa. Čau. A jdeme na to. Musíme rozbombit. Jestli hrajete Brawl Stars, tak dejte like a odběr. Přesně tak. A my jdeme na to. Uvidíme, jaký to bude. Doufám teda, že se nám podaří něco urvat, nějaké bodíky. Mě ta dostala. Omlouvám se, když tady někdo bude mluvit. Je to moje mamka a... Dobrý. Taky mám lagy. No, to je ona. Dobře. Lidi, vyhráli jsme. Vyhráli jsme a jdem na to. Protože jsme co? Nejlepší a nejlepší. Yes. Počkejte, lidi, hned jsem tady. Jestli setkáte, už natáčíme tak pozdě, tak protože prostě nám na to nevyšel čas. Takže jsem tady, lidi. Já když dám lidi ještě pět pohárků, tak si zahrajem rankedy se Šimonem. Dívejte se. Počkej. Takže jdem na to. Takže jdeme na to, lidi, jdem na to. Jdeme rozbit. Protože potřebujeme 5 pohárků, aby jsme šli ty rankedy. Ještě jsem je nikdy nehrál. Nevím jak Šimon, ale já ještě ne. Máte, rankedy ještě nejsou, jo. Jo a neřekli jsme vám, kolik tady bude her. Bude jich tady 5 dohromady a už jdeme třetí. Potřebuješ helpa? Jo. Je tam Mita. Se domluvili. Pojď uhrej. Počkej, on má málo. Dobře. Šimčo jede. Jedu si, no. Promiňte, že tady byla mamka, jo. Sorry, já jsem to neznal. Promiňte, když tady mluví mamka, jo. To nevadí. Je tady šelina. Jede. Lidi vyhráli jsme. Jo. A nebo já bych dal i víc her. Ne, jdeme na 5. Toto je druhá. To je třetí. Ne, to je druhá. Promiňte, že mluví mamka, jo. Jdeme na to. Jdem ty rankedy? Ne, to já nemůžu ještě, jo. A to ještě ani není. To je až za 2 dny. Tu dneska dáte 200 pohádečků a víc. Tak jdem knok. Ne, necháme tohle.
Takže lidi, jdem na to. Počkejte. Takový robotes. Že? Jdem na to. Tak. A víte, že mamka tady mluví. Lidi, ještě nevyšli žádný Fortnite, tak třeba zítra bychom mohli. Mohli. Opatrně, jo. Jsi želpa? Takový, zase, ten bol mě vyžral. Však za toho zabiju. Yes, Bacha, bacha. Dostala šelina. Pojď tu vypneš. Dobře. Počkej na mě. Neměla šanci. Jo, a kdybyste se ptali, tak hraju na bráchovým účtě, protože na mojím to mám vybitý. Kde? Jsem mu vyzabil. Tady ke, bacha. Dobré. Není to o kilech, ale o tom, jak vyhráváte a takovýhle. Ale o víře. No. A o strategii. Jo, mám 2 vyplněný, Šimčo. A napište do komentářů, do kolikáté třídy chodíte. My ze Šimon chodí do 5. a ročníky. Takže A prohráli jsme vůbec ještě jednou. čaute lidi. Tak my bychom vám chtěli poděkovat, že Jste sledovali video až do koukali konce až semka, takže čau. a čau. U dalšího videa se uvidíme příště. Čau. Jo a dávejte lajky a odběry. Čau. Čau. Čau.